Dobrý večer. Dobrý večer, dámy a pánové. Vítám vás všechny v novém roce. Musím vám říct, že jsem zklamaný. Velice zklamaný. A to proto, že letos ubylo těch pozdravných SMSek, těch přání. MMSek bylo trošku víc, ale nic moc. Mailů málo proti tomu, co bylo loni. A já jsem to strašnej fanda, to mám hrozně rád. A ne nějaký mailík na zdar pf. No, já mám rád, když to má giga aspoň a tam mi s holčičkou takhle dělá kytičkou a píše nebo říká všechno nejlepší. Úplně brečím dojetím a já tím žiju celý rok, že to teď přijde, že to dostanu před Vánocema, po Vánocích, na Štěpána, na Božího, před Novým rokem, po Novém roce. Prostě haldy, blahopřání a přání, ale to smálo, ubylo to, tak jsem zklamaný. Teď jsem se ale na druhou stranu dočetl v novinách, že premiér si přidal nějaký prachy a kvůli tomu je celá ta reforma asi. No ale to jsme se mohli domluvit, já bych neměl nic proti tomu, ať si přidá, kdyby my jsme měli pokoj. Když jsem pochopil, že celý ten čurbes je, protože on si chtěl přidat nějak nenápadně, tak to za to nestálo podle mě. A nová zábava, tu jste si už taky asi všimli, je to placení u doktora a myslím si, že v jednom je to zajímavý, oni ty nemoci dostávají nový rozměr. Už jsem se bavil s kamarádem, ten se nachlad za 600. A moje teta, ty je blbě za 1400. Pak se podíváme, co nám přinesl tento týden. Se vás na blogu aktuálně udělali takovou zajímavou věc, že navrhli lidem, aby napsali prezidentský projev a mě zaujal jeden, který napsal autor pod značkou M plus M, ale dal jméno neuved. Já bych si ho dovolil s malou úpravou, ale s malinkou přečíst. Vážení občané, v novém roce je prvořadou povinností nás všech vzájemně se semknout a společnými silami bojovat proti ekologistům, klimatologům, environmentalistům, europeistům, homosexualistům, engoistům, odborářům, socialistům, komunistům, ústavním soudcům, právníkům, havlovcům, topolánkovcům, human rightistům, chartistům, třicátníkům, disidentům, euronaivistům, finančním úředníkům, svěrákovcům, levicovým studentům, stoupencům třetích cest, diktátorům Rolling Stones, inteligenci, kriminalistům šikanující poctivé podnikatele železného a koženého, postdemokratistům, architektům, nevoleným aktivistům, Merkelovcům, Leinenovcům a Goreovcům. Věřím, že se nám to podaří a společnými silami vytvoříme pevný a nikým neohrožený národ. Já bych si dovolil říct, to vám přeji jako moderátor všech občanů. Tak, to by bylo všechno. A nyní, dámy a pánové, dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je pan režisér Zdeněk Troška. Zdeněk Troška, z velké části mnoha diváky milovaný režisér, z velké části mnoha kritiky pozoruhodný režisér. Ty jsi se tak jako přizasmál. Já bych řekl jiný slovo takový. Jo, ale měli bychom říct, že Zdeněk Troška pro ty, co by to náhodou nevěděli, patří jako režisér mezi ty autory, kteří udělali jedni z nejúspěšnějších lidových komedií. Říkám to správně, můžu tak. Říkat lidových komedií. Zejména Slunce, seno, jahody, Slunce, seno a pár facek. Mimo jiné tady z toho máme taky ukázku, na tu se pak mrkneme. Ale co je nejúspěšnější z těch všech filmů, divácky? Tak musím říct, a mě to samotného překvapilo, že nejúspěšnějším byl film Slunce, seno a pár facek, který měl premiéru 26. června 89 a do února 90, to musí započítat tu naší ano. slavnou obrodu v sametovou revoluci, kdy lidi do toho biografu nechodí. Tam byla přestávka. Tam byla přestávka, pauza, ano. Tak to vidělo 4 miliony asi 480 tisíc diváků. No, ale pak se dělal Kameňáky, to byly vlastně nějaký sfilmovaný příběh, anekdot, že jo. A kromě toho Pohádky, ty máš taky úspěšný? Nejúspěšnější je která? No, tak já si myslím, že to byla Princezna Zemlejna a Jasněnka. Tak řekni čísla, prosím tě. Já to nevím. To nevíš. Ale jako máme zlatý videokazety, zlatý DVDčka za prodej, za návštěvnost a tak dále, takže... No tam je zajímavé, jak si to třeba vysvětluješ ty, Zdeňku, to, že na jednu stranu na to ohromná část lidí chodí, miluje to, já to jednou pozoroval v kině, jak ty lidi jsou tam šťastní úplně, ale na druhou stranu ta kritika jako by tě nenáviděla. Víš, co bylo zajímavé, já vám něco řekl, když jsme
Když jsme natočili Slunce, seno, jahody a byla takzvaná projekce pro novináře, tak se do mě opřeli, co jsem to natočil za hrůzu, že jsem tam znesil socialistický dnešek, socialistickou současnost, socialistického vesničana, zemědělce, socialistického faráře a všecko, co si vůbec dovoluju. No. Že to byl fekální humor. Ano. Vulgarita sama. A já jsem se tak na ně díval a říkal jsem, víte co, oni se nezasmáli. Při promítání toho filmu se vůbec nezasmál nikdo, aby náhodou vedle sedící kolega si nemyslel, že je kreten, že se směje trošku v filmu, jo. Takže ano, tak oni na všichni se tak jako všichni byli takový, jakože přemýšleli, dumali, jestli teda jakože tak a tak dál. A pak jsem jim říkal, víte co, přáteli milí, sejdeme se tady za 5 let, pojďte. A řekneme si, kdy bude ten film. Jestli bude zapomenutý. A nikdo po něm opravdu jako si na něj nespomene, já se vám omluvím, hluboce se ukloním a půjdu do kláštera, filmy točit už nebudu. A jak vidíte, ono uplynulo 25 let od natočení Slunce, seno, jahody a film má pořád má... Teda... To je oblíbený šlágr v televizích do dneška, že jo? No ne, ale čím si to vysvětlíš, tak já chápu, samozřejmě, to máme asi tak všichni, že někdo řekne, tohle není humor pro mě, ale když vidím, kolik lidí na to chodí, tak tomu musí mít úctu jako k něčemu, co někdo udělal asi dobře, nebo zdatně, když na to tolik lidí chodí. Ale u nás je taková tendence říct, ne, to je pro idioty, je jich teda 5 milionů už, ale je to pro debílky a... Mně to přijde zvláštní, nebo já nevím, jak to koukáš ty, jako ten, co to umí vytvořit. Já k tomu mám vždycky úctu, když někdo něco takového dokáže, tak k tomu mám respekt. Já jako na tu kritiku nečtu, protože rozumíte... Já nemyslím, teda... abys mě probíral tu kritiku, ale jak se koukáš na ten jev, že vlastně oni k tomu tu úctu nemají. Oni se vždycky tváří, že to je jednoduchý. Oni taky často zmiňují nejvyzkoušenější, nejosvědčenější, nejjednodušší. Ale já myslím, že každý, kdo přišel před lidi, ví, že nic osvědčeného, vyzkoušeného, tutového neexistuje. Já si myslím, že jsme se trefili tím filmem do toho, co je pravý český ořechový. Že ten divák sám rozhodne, který film bude žít a který ne. Je to otázka diváka a času. Kritik může napsat, co chce, a ten divák na to nepřijde, že to neosloví. A tenhle ten film si mě asi oslovil, protože jsme ukázali nás sama sebe, ale ne ve zlým si myslím, ale v takovým tom lehkým, humorným nadhledu sami sebe to toho zrcadlo, jak se nastavovalo. Tak si myslím, že každý se do toho zrcadla podívá, říká, kurva, to srdce já, to je naše máma, tohle tak dále. No já jsem, hele, do Hoště zjezdí davy lidí, opravdu z toho se stala Svatá Hora, tam jsou autobusy a dovolenkový zájezdy a školní výlety, všecko. A jednou tam přijde taková rodinka, on, ona, její maminka, tchyní. A já jsem šel s tím pánem, šel takhle asi 3-4 kroky za jeho matkou a tchyní. A on říkal, no, to je bezvadný, tady ty báby, ty tchyní, a ta udělá za svojí tchyní. Udělá. A tady ta babu, to je prostě. Jo, tak aby to neviděli. No ne, ale počkej, řekni, napsal někdo taky někdy třeba, je to lidová komedie, ale jak je vidět, lidi to baví, chodí na to davy, tak je to úspěch pana Trošky? Napsal to někdo někdy? No, už to píšou, už to píšou. Teď už to píšou? Ale trvalo jim to asi takových 18 let, kdy to byl teda jako špatný. A teď už to někdo napsal, už to píšou, ano. A teďko bychom se podívali na ukázku ze Slunce, seno a pár facek, jak se točilo něco, co lidi znají velmi důvěrně asi z filmu, a teď se můžeme podívat, jak to vypadalo, když se to točilo. Ta atmosféra byla bezvadná. Já vám upozorňuji, že to bylo bezvadné. Ty lidi měli opravdu svoje šaty, které si třeba i takhle potrhali, poničili, ale bylo jim to v podstatě burst, protože někteří za mnou přišli po natočení ty scény, která se točila 16:00, protože pak už tam šel stín od zámečku, předtím se to točilo, a říkali, já si jdu poděkovat. Já jsem si svou mařenou ty celý sousedský vztahy tak vyřídila, já jí tu hubu tak naflákala a má to. A byli spokojení. No to vypadá dost autenticky, ta rvačka. No ale jak jsem to vysvětloval těm lidem, jak se mají rvát třeba? Já jsem to tak jako předehrál. Jo. A oni potom do toho zapojili vlastní tvůrčí tu fantazii. Paní Pilátová, teď je dneska 86, takže vypadá úplně stejně, pořád stejnou energii. To je taky neherečka, to je sousedka. Dokonce to je, to byla sestřenice Kelišový. Aha, jo. A ta taky byla bezvadná. No ne, tak to, ono, jako vysvětlit těm lidem, když hráli poprvé v životě ve filmu, to nebylo tak snadný, ne? No, to bylo něco, já vám řeknu, ty vůbec viděli, která bije. To bylo neuvěřitelné. Jarka, teta, tady sedíte, koukáte na mě, a když řeknu, teď akce, tak stanete a odejdete. A kam? Já panu pryč vrkálíte. A teď já jsem ještě nepřišla. Já to přijdete až po zejtří. A utíkala ta naši bačurka holka. To je blbý, to nemá žádný děj, já odcházím, že jsem nepřišla a tohle to. Nebo ta Kelišová, ta scéna s tou růžičkovou tam, kdy sedí takhle za stolem, tam seděla Helena, tady sedí ona. A to se točí tak, že nejdřív si za
připravíte, no zase vidíte tu scénu, kde je třeba ta Kelišová a všechny záběry se natočí tímhle tím směrem, když to ví, no. Právě. Pak se to přehodí, zase na tu růžičkou a tak dále. Seděla tam Keliška. Řekla, teta, dívejte se na mě a budete to říkat mě, jo, tady jako sedí Helena. Kdeže Helenka? Řekla, Helenka tady dneska není. Ježi, a jak to, že je? Kde je? Jak to, že tu není? Komu já to budu povídat, když tu není? Nebo budete to povídat mně? Ne, já jsem Helenka. Což já bych tě to povídala tobě, když to mám říkat Heleně. No. Jepa, ne, tady, a když to ty lidi poznají v tom biografu, že to není Helena, že jsi to ty. Jepa, ale já tam nebudu. Tak kdo tam bude, když tam nebudeš ani ty, ani Helena? Komu já to budu říkat? A to musíte počítat do 10, do 20, pak jste takhle. Budete to říkat mně a zítra bude přijde Helenka a bude to říkat vám. Zítra, já teda nemůžu, když vám to říkal, že já jedu doktorovi. Já vás nepotřebuju, bude říkat Helena, no to je blbej film tohle, to pro Krista pána. A letěla za naší babičku, říká, holka, ten váš kluk to vůbec neumí. Ale my jdeme po hřbitově a nic, pak čumákujeme u hasičárny, pak já mluvím s Růžičkou, ona tam není, ona mi bude odpovídat, já tam nebudu. No to je blbě, babička říká, ježišmarja, v té televizi nemají vůbec žádný rozum, tak ho je práce říct našemu klukovi, on to neumíš, ho napravdu kriminálka. No ne, a počkej, ty jsi tam měl příbuzný taky zaměřovaný. No, koho jsi tam měl z příbuzných? Všechny. Protože Hoštice, to je malá vesnice, která má 77 čísel. A potud je moje matka i můj otec, tak je tam Marčino příbuzenstvo. Otcovo příbuzenstvo. Matka říká, my mám tuhle tu tetu. Nebo jako nařídila, aby se tam vzal. Všechny, no jistě, po nařízení a tak dále. Že jo. A ta Kelišová sama, to byla taky vzdálená teta z matčiny strany. Ano. Jo, to lumen. Já říkám, teda budete mě hrát ve filmu, to víš, jo, prosím, dej mi pokoj, tam budu někde vystavovat, řeknu, hele, Mariana je chtivá, jde se do televize, to víš, jo, něco takovýho. No. Říkám, teta, když s váma je taková strana, ani mě pokoj, prosím tě, teta, mě pokoj. Míle napětí, tady to šrotovalo a říká, a kdož tam jde, co? Je pady tam, Pošvicová, tahle ta. Ježíš Mariana, pro Krista pána. Ona má 4 skýlí zuby v hubě, se vystavovala do televize. Jepa, vidíte a jde, a vy máte nový zuby, teďko nička děláte takový tady štráky furt, no. Byly to peníze. Byly to peníze. V roce 83 ty lidi brali, ty babky brali 384 korun měsíčně a my jim dávali 100, 120 korun denně. Denně. Čili... Páni, takových peněz, báby, lítali po vsi. Halejte, za co já jdu po vesnici, bohlídu se tady po motorce a mám za to 100. No to se na celý jezde nemůžu vyprdnout, abych tam za 5 korun na hodinu obrtel, ale... No. To bylo se z nich staly herečky. No, okamžitě byly herečky, to bylo bez... A jak si to hlídali, aby Máňa náhodou neměla jedno půl dne navíc? Půl dne navíc. Tak to tam nezničil tam trošku poměry u vás teda? No, já bych jsme potom řekli, já jsem nadíl produkci, že žádný teda jako herecká a epizoda, ne. Všichni dostávali stejně, aby stejně, byl klid. No, a ty jsi s nima potom teda točil všechny ty Slunce Sena? Hmm. Čili oni se z nich stali na určitou dobu? No, Kelišová byla hvězda, rozumíš? Jo. A dělala fóry? A co dělala? Dneska filmovat nebudu. A ona se sebrala, utekla nám do lesa, sbírala borůvky a my jsme potom lítali po lese, hledali jsme jí. A ona to... jako uražená ne, sbírala. Ne, nebo dneska ne. Jako Adina Mandlová. Ano, dneska ne. Já vám musím říct, s ní byla stranda obrovská, protože Kelišová, to si nevymyslíte. Když byla premiéra ve Volini, nastoupili jsme, protože u nás kino není, je to 3 kilometry dole ve Volini, nastoupili herci, předplátno, aha, delegace, Jirásková, Růžičková, Krečmerová, Lábus, všichni tyhle ty a Keliška. Keliška ve svých šatech z Krimplenu měla kabelku z tu zexu, se klaněla a ve Volině všichni znají, tak jí tleskali, ona plakala, posílala polit. Pak si sedla, běžel film a jen to skončilo a všichni tleskali. Ona z té 9. řady vyběhla s tou pěstičkou proti mě a říkala, počkej, já ti dám ty kanec, pro Krista pána, jako já to hraju svini v tom filmu, do svět neviděl tohle. Co jsi tam ze mě udělal takovou drbnu poblouvačnou? Ježiš, ještě lidi řeknou, že jsem taková i v životě. Já, která se na někoho ani nepodívám, nikoho se nevšimnu, za někoho asi nevohlídnu. Hele, kdo to je, kam ta Mariana, kam to táhne? Hele. Přesně ona, já jsem nemusel vůbec nic. Ne, jenom jsem mě zbavil trémy. Snažil jsem se, aby ty herci, kteří přijeli z Prahy, nehráli, aby ta Jirásková s tou Růžičkou byli takový, jako když jsou doma, že nehrajou, no, tak jo, tohleto. Ale tyhle ty babky jsem zase nemohl chtít, aby hráli jako tyhle ty herky, takže jsem jim prostě, že jsem jim řekl, aby byli sami sebou. Ano. A prosím tě, ty jsi s nima taky točil, kromě u vás ve vsi, tak ještě někde jinde? No. Já jsem se s nima vydal do Itálie. Jo, ty jsi si... Jako jste si vyrazili na exteriér? Na exteriér bylo to hned po revoluci, musím říct. Jeli jsme do toho, a oni, ty ženský, který chudáci, byli jenom s jezdákama, když se jezdilo na výlety do Prahy, do zoologické zahrady, se podívat, jak vypadá živej slon, a potom se šel do Labutě, do Bílý, kde kupovali záclony a cejchy, protože holka se bude vdávat, aby měla na výbavu. A pak říká, já jsem koupila holce záclony v
Praze v Labuti, v té bílej Praze, jako jo. A pak se jezdilo ještě na pouť na Velehrad, to bylo taky bezvadný. A nejenom měli do Itálie. A ty báby, který nejeli, tak ty to záviděli a říkají, holka, kam tam jedeš? Kam si dala rozum, když se tam furt střílí a válčí, to ukazují furt v té televizi. Jo. A ty tam jedeš, pro Boha Krista, když ty nemůžeš na nohy, do tebe se raz dva trefí, tebe zatřejí ani cvájn, no. Tam uteče, jo. A ty kom báby chodil, říkala, ale ona mi říkala, Matoušku, abych tam nejezdila, že mi tam zastřelí. A pánu, všichni na vás čekají, že dva trefíte. Tak potom jsem jako musel pohrozit, že když tomu nebudou tohleto, takže zaplatí teda, že do smrti přijde o důchod. Takže, ano, že náklady na náklady no, veliký. No. Tak vám musím říct, oni teda, že pojedou, ale psali Honzo poslední vůli. Mám doma, jako před cestou. Před cestou, protože jeli na smrt, jak říkala máma. Psali. Anče, odkazuju slepice. Ty černý může zabít, ty už jsou vynešený. Ale ty červený, to jsou loňský kuřata, ty ještě ponesou. Tak napsali, rozdělili slepice, králíky, psa, kočky a jeli na smrt. Jeli na smrt, přijeli jsme hranice do Rakouska na jaře 90. roce, tam už ty balkony plný těch pelargonií a to, ježiš, hálejte se, koukejte se. A potom teda, že chtějí, si vzpomněli ve městě Ausgerechnet, že potřebují na záchod. A potom si nemohli vzpomenout tam nahoře. No tak oni to no, tak jako záminku. Takže tohle to. A zastavili jsme u nějakého obchoďáku, a pak půjdete do toho obchoďáku na záchod, teda ne, abyste šla tam za tu sochu. By se nedoplatila, kdyby vás SMBák tady na policaj. A teďko vám ta Kelišová přišla do toho obchodního domu. A už nevím, co to bylo obchodní. No, nějaké obchodní. Ježišmarja Josef, podívejte se, co tady mají všecko za zboží pro Krista Pána všecko na světě. Ženský! Ženský zbytek nakusali, hálejte, jak se v tom přehrabujou. No to je něco tohleto, no to snad není možný. A předseda tam přišel, říkal, no že to je furt kvůli tu vás delíze. Nejste doma na vsi, Ježišmarja. Vidíš, předsedo? To všechno jsme mohli mít, kdybychom prohráli válku. No, to měla pravdu. Měla pravdu obrovskou. To měla pravdu. Teď napadlo, oni jak dělají ty ankety takových těch oblíbených filmů, jak si tam stojí ty tvoje filmy? Víš, jak dělají vždycky noviny, televize, rádia, furt vyhlašujou ty nejoblíbenější filmy a no, komedie si... století a takový, tak ty tvoje... O to jim nemluv. O komedii století mě nemluv, nechci nikomu šáhat do svědomí, ale musím vám říct, přátelé, že opravdu dlouho jsem mlčel, ale myslím, že někteří lidé, kteří tento program připravovali, určitě nemají čisté svědomí. Tečka. To ne, tečka, to vysvětlíte. No. Vy si možná pamatujete, přátelé milí. Ty mluvíš náznacích, ta doba náznaků skončila, jo. Tady máme transparentní svobodu. Řekni to a v následky si poneseš sám. No, ne, mě jenom překvapila jedna věc, že teda jako byla vypsaná ta soutěž, různé časopisy a noviny vždycky otiskovaly za ta, která desetiletí no. Byl, který ten, kolik těch komedií napsáno a lidi jim dávali svoje hlasy. To se ptám, když na no. To tvý chodí. To... 10 filmů za 30. leta, 40. 50. No. 80. No, 90. Byly tvoje. A já jsem se za 80. leta na prvním místě bylo Slunce strana jahody a Slunce strana pár facek. No. A za 90. leta tam byla Princezna Zemlejná a Princezna Zemlejná a Slunce strana erotika. Já tam měl 4 filmy. Ano. A když potom byl přímý přenos závěrečný z Lucerny, tak na těch tabulích, kde byly ty hlasy, tak tam ani jeden z můj filmů nebyl. No, protože ty chlapi vzadu tam asi dávali jiný filmy. Ty jsi to řek. Ne, opravdu? Opravdu? Myslíš, že to není regulární? Nebo nebylo regulární? Nebylo. Já jsem potom druhý den volal panu Hiniemu, který byl producentem toho pořadu, tak jsem se ho ptal, jak je možný, že kdyby tam měl jeden film a zapomnělo by se na něj, tak bych říkal, no tak jako snadem se to, nemělo by se to, ale že jsem tam měl 4 filmy a všechny 4, všechny. Ani jednou jméno troška tam nezaznělo, ani jeden film tam nebyl jmenovaný a na ty místa těch filmů, kde podle těch novin, co jsem měl, mám 4 doma listovaný, tak tam byly dané úplně jiný filmy, které si ty lidi vůbec jako nevybrali. No, čili podle tebe lidi, kteří hlasovali, tam sněl ty 4 filmy a pak bylo to finále a tam se to nějak udělalo. Nějak se to udělalo, toto, no. No a co myslíš, že je ten důvod, aby ty tvoje filmy vyndali? Já si myslím, že, co si budeme povídat, jsme v Čechách a co se tady neodpouští stále, je úspěch. Jak je někdo úspěšný po palici, podrazit mu nohy, kudlu dozad, pošpinit, poblejt, znemožnit. Všimni si, to vidíte, všude okolo. A všim si dneska, že jsem ti vůbec neskákal do řeči? No jo, tak jestli jste tam nejasi za ani nedadek, tak ne, já když přijde takovej lehost, hele, tak proč bych skákal? Naopak,
Takovýhle hostů by tady bylo víc, abych si tak někdy odpočal. Zdeněk Troška! Dámy a pánové, když jsme tady s kolegou Troškou tak trošku napadali naše recenzenta uměleckou kritiku, jedna z věcí, na kterou naše hudební kritika nadává, je, že se v televizích a v rádích objevují pořád ty samí hudebníci, zpěváci a že se nedostává prostor novej mladý. My jako progresivní pořad tu radost rádi uděláme a přivedeme vám kapelu, která ještě nikdy nikde nehrála, abychom s nimi udělali takovou společnou vánoční tečku. Skupina Sidelight! Pro naše hudební recenzenty bombónek, že si užili trochu neokoukaných hudebních skupin a kapel. A nyní, dámy a pánové, čas pro našeho dalšího hosta, kterým je Nela Simaová! Já
jsem rád, Nelo, že jste přinesla sebou ty brusle. Kdybych náhodou zapomněl, čeho jste mistryní republiky, no, tak by mě to došlo podle těch bruslí. Ale vy jste čerstvá mistryně republiky v krasobruslení. Krasobruslení, jo. A jak jste, prosím vás, dospěla k tomu, že byste měla krasobruslit zrovna vy? No, a to jste měla nějaký předpoklad tomu, nebo doma na to někdo přišel? No, doma na to nějak přišli, že doma? To asi mě bylo třeba nějak sklidnit, když jsem byla malá, že jsem byla moc aktivní a že by mě bylo třeba teda přihlásit někam. To já byl taky aktivní a nebruslím. Ale oni chtěli, abyste se někde vyžila jako. No, asi jo. No, ale prosím vás, u vás je taky zajímavý, že vy máte možná nějaký dobrý předpoklad fyzický taky po tatínkovi, no, na to bruslení, ne? Asi jo, no. Tatínek je z Angoly, že jo? Je. No. On tady pracoval? On tady studoval. Studoval, poznal se s maminkou? No a tak vy máte možná o to lepší nějakou dispozici fyzickou, než... No, tak asi mám odraz. Odraz. Jo. No. A odraz býváte jako lepší nebo silnější než ty druhý? No, jo? Tak, asi tak. No ale tak to se ví, že většinou ty bruslaři nebo ty lidi tmavý pleti mají lepší odraz, že jo? No. Silnější. My se tady podíváme teda, jak jste. Bruslíte z mistrovství? Mhm. To je nádherný, jak si tak pomalu bruslíte do konce. Co? To je krásný, no. Prosím vás, jak dlouho se třeba tohleto nacvičuje, taková vaše jízda na to mistrovství republiky? No, choreografie nebo tak jako celkově pohromady, ta příprava? Pohromady. No, abych to nedělil, na co? No, tak rok. Rok. No a kolik skáčete trojitek skoků? Dva. Tři teda. Tři. No, tak vy to ani nevíte přesně. Na čtvernejch. Já už jsem tady měl nějaký bruslaře, takže já už jsem v tom malinko jako fundovaný. Já zatím jsem ještě v tom trojitým levelu. V trojitým levelu, jo? No, tak vy jste dost mladá, že jo? Kolik vám je teď kolem? No, 19. 19. Čili ty čtverný, to přijde až po 20? No, tak jako bylo by fajn, kdyby přišli vůbec někdy, že? Kdyby vůbec někdy? Jak to musíte skákat, ne? No, nemusím nic. No, nemusíte tak nic, ale vy byste chtěla vyhrávat, tak budete muset. No. Vy jste taková ale rozvolněná, jo. To je málo možná to krasobruslení. Ještě vás měli přihlásit někam. No a tady byste se stala mistryní republiky, ale ono letos taky tam bylo trošku štěstí, že ona byla nemocná, nějaká ta konkurentka vaše, no, že jo? No, a tak já jsem to vlastně loni byla taky jako první po krátkém programu, ale po krátkém programu ona nevyšla, takže my se tak mezi sebou bojovali. No, já vím, že vy soupeříte dvě, jste tady takový, že dobře, a oni do vás vkládají prý velký naděje právě kvůli tomu odrazu. A jak se to měří, ten odraz, nebo co? Jak se měří odraz? No, no, to máte takovou desku a v tom jsou nějaké čidla, se odrazí. A vy jdete, dupnete na to a oni řeknou? No, máme takové testy. A kolik máte odraz teda? Nevím. To nevíte? Ne. Tak ale něco to ukáže, ty čidla, ne? No, ale já nevím, co. No, to ukáže nějaké číslo, ne? No, ale já ho neznám. Vy ho neznáte? Ne. Čili vy nevíte, jaký máte odraz? To ti ostatní ví. To ty ostatní ví, jo. A jaký má někdo jiný číslo, taky nevíte? Ne, vůbec. Čili vy nevíte, jaký jsou ty relace v tom odrazu vůbec? Ne. No a vy, když jste vzala ty brusle sebou, proč jste vzala sebou? No, abychom měli o čem povídat, když už nebude o čem povídat. Tak. To je dobrý nápad, tak si popovídáme o bruslích. Pak, jestli byste mohla začít, můžete začít s houbkama, ty jsou nahoře tady. A co bychom si mohli říct o bruslích? Že máte dobře nabroušlení, nabroušení, no, teďka že? Jo, teď jsou nové, takže pozor. Jako pozor, abych je nestupl, nebo abych se nepořezal? Abyste se nepořezal. Nepořezal. No, to jsou nějaký značky, v tom je asi velká honička, jaká značka, to tady nemůžem říkat, no, abychom dělali reklamu, ale v tom je asi velký, že jo? No, jsou různé. Jsou drahý takovýhle brusle? No, dost. Jo? Kolik stojí? Boty nebo nože? Dohromady. Tak tyhle byly asi před 20 tisíc. 20 tisíc? Tyhle šlajfky? Jsou vidři duše. A čím se to liší od bruslí za 5? Já nevím, já jsem nikdy za 5 neměla. Vy jste nikdy...
O těch bych vám mohl vyprávět já. Dlouze bych o nich mohl vyprávět. No a dělá se s tím nějaká věda, jakože si to necháváte nějak na míru nasadit někde, nebo něco s tím, nebo no, se takhle koupí? Musí se seřídit, když se vlastně montuje ta brusle na tu botu, tak se to musí seřídit, aby to neužděl do nějaké strany, aby to jelo rovně. No to považuji za samozřejmost, tu brusle, jakože by se mě sjížděly nohy, pak já to dám 20 litrů a pak tam připlužím. Ale jako si kontrolujete, jestli vám jde rovně, jo? Jo, a jak to, vezmete ji a pošlete ji po ledě? Ne, jedu po jedné noze. A co bych vám řekl, kdybych dělal ty brusle, to zatáčíte vy, ta brusle jede rovně, že? No ne, čili to jako, aby to jelo rovně, no ale já myslel, jestli se to koupí takhle hotový, anebo říkáte, ne, dejte mi to... Ne, zvlášť ty nože a zvlášť no, botu. No, dobře, a dáte jim nože a řeknete, to mi frkněte na tu botu. No. Třeba takhle, když si povídáte s holkama, tak o čem si povídáte? No, bruslích ne. No, bruslích ne. A o čem? O bruslení. O bruslení? Jo. A prosím vás, jak se dá, jak, já to zadělám, jsem se stejně malinko říznul nechtě, ale... To se utře. Co se... Co se to utře? No a teď, když jste mistryně republiky, tak byste mohla taky v zahraničí, že jo? Co v zahraničí? No vyhrát trošku. No, tak... Kam jdete teď na závod? Na mistrovství Evropy. Na mistrovství Evropy? No. No, jak to vypadá? Jaký jsou šance? Zas by mohl být někdo nemocnej trošku, ne? Co? No, tak já se budu snažit tam... Aby byl někdo nemocnej. Ne, aby se tam dopadlo co nejlíp. No, to je jasný, ale myslíte si, že je šance? No, šance je, záleží na tom. Na co? No, já na myslím co? Jako umístění. No na co? Asi na to tam udělat dobrý umístění, že jo? No tak šance je vždycky. Kolik vás tam bude? Já nevím, asi kolem 30, přes 30. Vy to ani nevíte přesně, vy přijedete, odbrustíte si a pak se dozvíte telefonem, kolikátá jste byla, jedete domů. No, tam to vidím na tam počítači, vidíte, když dojedu. A loni, když jste tam byla? Já jsem loni nebyla. Vy jste loni nebyla? Ne, já jsem poprvé, no, mezi no, seniorkama. Pozor, třeba budete bomba. No. To je možný s tím odrazem, tam třeba bude jediná. Prosím vás, až tam pojedete, zjistěte mi, kolik máte ten odraz. Jo, no. Až vám to budou zase měřit. Já jim řeknu. A pošlete mi SMS kom to číslo. Jak jste si s tím, kolik to je? Natrénovat taky tak. Já? No. Třeba se budete divit. Třeba mám daleko větší. Já jsem býval ve odrazu velmi dobrý. Jenomže za nás se to neměřilo, víte? Nela Simaová! Dámy a pánové, naším dalším hostem je pan Milan Doležal. Pan Milan Doležal, stručně řečeno záhadolog. Můžu to tak říct? Dalo by se říct. Dalo by se říct. Když bychom to měli divákům vysvětlit trošku, co to znamená za specializaci, vy se specializujete na různé záhady, které se někde odehrávají. Nebo dějou. Mimo jiné. Mimo jiné. Mimo jiné. To jiné je co? Tak máte záhadology, kteří třeba honí po polích kudy v obilí, máte záhadology, kteří koukají na nebe a čeká, až někdo přiletí. A vy jste specializace na no, zaměření? Jsem na měření, tak abych to řekl, no na, tak ty, co umírají, ty, co zemřou, ty, co se objevujou, tak jako takový ty, víte, jsou ty duchařiny a neboštíci. Duchařiny, neboštíci no, a tahle ta, společnost. No, taková docela dobrá sorta. A prosím vás, s tou duchařinou, tak to jsou takový ty tradiční vždycky, že v domě straším. To je váš obor? No. A jak jste se k tomu dostal? No, tak to je tak zhruba před, no, už to bude 20 let, tak jsem viděl první přízrak prvního ducha a jsem si říkal, tak trošku mě to vyděsilo, byl jsem hodně zvědavý. Tomu bych chtěl přijít na kloub, poznat. Pardon, kde jste to viděl?
To bylo na Šumavě, jsme s kamarády trošku si vydali takový špacír a taková malá vesnička, studnička, kousek od Vyššího Brodu. No a tam se v jednom starém stavení opuštěným objevil ten přízrak. A jako objevil přízrak, jak to vypadalo? No taková silueta, tmavá, takový ponurý. Vypadal na první pohled, vypadal jako člověk v kápi. A no. Tak kamarád, já jsem už dávno spal, ale kamarád z toho byl hodně vyděšený, tak mě budil, já ho někam poslal, on mě zase zbudil a vlastně jsme ho viděli oba a mě to nedalo, tak jsem se za ním vydal, tak jsme trošku se jako brouzdali, myslím, já a přízrak. No, tak potom domě... Po baráku, jako. No tak já jsem teda chtěl vědět, jako jestli to je opravdu přízrak, jestli to není nějaký vandrovník, co si z nás dělá srandu. No a tak jsem tak jako procházel tím domem a vždycky se někde objevil, tak já taky, a tak jsme tak se naháněli a pak zmizel. A co jste měl za případy teda třeba? No, tak většinou, tak řekněme, nejčastější to jsou případy duší neboštíků, kdy vlastně se člověk, který zemře, tak jeho duše neví, kam má jít, to je druhá moje specializace potom. Jaká? Vyprovázím mrtví. Jo, oni když blouděj, tak... No, to máte tak jako... Ludy. Ale no, to taky, no, tak příbuzný si mě zavolají, že by se chtěli rozloučit třeba s dědečkem, tak já udělám ten obřad a vlastně tu duši vezmu a odvedu ji na druhý břeh, vyprovodím ji k bráně a tam už se přeberu. No a počkejte, vyprovodím ji, tak dobře, dejme tomu, jsme jako takhle někde a teď vy řeknete, já vám tady dědečka vyprovodí. No. A my řekneme, dobře, to budete hodnej, pane Doležal. A teď jako jdete kam? No ne, já zůstávám u nich, třeba jsem v obyváku. Jo, a vy se jenom tak soustředíte. Ne, tak já se vymístím z těla. Vy se vymyslíte z těla? Ne, vymyslím, já se vymístím. Vymístíte? To prostě vypadnu z těla. Tělo zůstane jo, sedět. Jo, takhle. Doležal sedí, ale... Ale druhej Doležal... Ten... Jde s dědečkem. Já tam jako chrupkám a... Vy chrupkáte? Tak, a prosím vás, kolik dní třeba jste vymístěnej takhle? To je na chvíli, tak na chvíli. 20 minut víc. 20 ne. minut? No, to je tak zdravá. Se tam ten udejchanej vrátí. Místíte se? Tak. To se probudíte a řeknete teď jenom faktura a já zas... A zvol... Já zas mažu tady. A zvol... Ne, tak ono to je zjednodušeně řečeno. Ano, zjednodušeně. Tak, no... Ale je a princip... takže tohle je nejčastější jako z toho, co tak lidi chtějí, rozloučení s těma zemřelejma? Tak, rozloučení se zemřelejma, kdy já vlastně toho, tu bytost, tu duši zavolám k sobě a rozmlouvám. A vy jste takový člověče, jak na úrovni Boha mně to přijde úplně. Čeho? Boha. Ne, to vůbec. No ne, takže blouděj a počkejte, pane Václavík, tadyhle pojďte. No, jako... ale tohleto vyprovázení se dělá po staletí. To je celý, no. Opravdu? Akorát se na to zapomnělo. A už se vám stalo, že jste jako prohrál? Párkrát jo, no. Jakože on vás vyhnal z baráku. Ale jo. Stalo se mi to. Třikrát jsem se tam vracel. Jako zpátky do toho baráku? No. Tak a dneska vlíďte dovnitř. No. A co jste udělal? Vyhrál jsem. No ne, ale co jste dělal za úkony? Jo. Jste vletěl dovnitř a svíčku a síru a jede? Tak, přesně, tak jsem řekl prostě už tak jako je naštvaný, říkám, tak to teda ne. A kbelík síry? Tady se mnou nikdo tady se mnou vrat nebude. No. A tak jsem vlastně udělal ten exorcistický obřad, kdy jsem vyloženě použil, mi tomu říká, taková tlaková vlna. Vy jste udělal na něj tlakovou vlnu? Tlakovou vlnu, ale ne takový, že bych jako... To ale mazaný. Takový rafinovaný. No. Čili vy jste se vrátil, udělal na něj tlakovku a byl. Zkuste si představit, že ten prostor, ve kterým my žijeme běžně, no. Tak je plný přízraků a různých to duší. To na něj můžu, tady taky. Tady taky všude, ale... A cítíte mě... to teďko? Ne, teďka ne, já jsem se na to nesoustředil, no radši. Bych se divil, tady to no. Je čistý. Že jo? Jste prověřený. Ne, my to čistíme no. Před pořadem. Já jsem si všiml, že tak no. Se vytíral. Já na ně dělám tlakovku tamhle od zora, ale... A to není, to je ta tlakovka, to není třeba, že se nacpete hrachem, nebo to, ale to je... A jak vás napadla tahle? Jak vás napadla tahle? Když jste říkal, jestli nahoře uděláte tlakovku, jak jsem si... Já dělám tlakovku na přízraky. Jo. To vy děláte hrachem, jo? Ne. To vy budíte i ty, co tam bydlej v tom baráku. Proto,
Proto mám ty kuřidla, aby to přehlušili. No, čili jste se vrátil a vypudil jste i majitele, ne? To je neprodejný ten dům. Už to je neprodejný. A vy jste ženatý? Uhu. A co vaše paní tomu říká? Ona je úžasně tolerantní. To věřím. Vždycky jaká mi řekne, běž si po sobě uklidit. Takže se občas se mi stalo, teďka už musím hodně dlouho, ne, zaťukáme pověrčí, dlouho nestalo, že... A většinou jsem si přitáhl nějaký ten přízrak domů a... Já jsem to netušil teda, jako netušil. To a to bylo jako... Najednou koukáte. No ne, já tak to, já jsem si tak třeba jako tak hovil v křesle a... A najednou koukáte, ona žena se tam s někým takhle, jo, ale... Ne. Co uklidit, prosím. No, ale tak jako najednou vám začne třeba lítat knížky z knihovny a moje žena taky... No takhle, a u vás se může stát, že přijete doma, žena leží s přízrakem teda. No, co nes, no? Já se ptám. Ne. Na co, kdyby se to stalo? Tak ona řekne, to je tvůj bordel tady. To přitáh, tak si to vyřeš. To si přitáh, tak si ho vypuď. No. A budete dělat tlakovku a hrachem, hele. A cibulečku. Milan Doleža. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost, to je pro dnešek všechno a těším se s vámi za týden na shledanou, buď tady v divadle Ponec, anebo u televizních obrazovek a uvolněte se, prosím. Proč k nám paní Sýkorová chodí ráda nakupovat? Protože v Coopu jí čeká kvalitní a čerstvé zboží od dodavatelů, které dobře známe. A navíc máme spoustu super cen. Třeba smetana ke šlehání za 13,90, Kuba za 8,90, hanácká kyselka za 11,90 a lanza bílá za 199. Coop. Všechno dobré. Když chceš levnější elektriku a plyn, vytočíš 844 10 10 10 a pak máš víc korunek na 10 let. Získejte zaručenou nižší cenu energií až na 10 let. Volejte 844 10 10 10. Bohemia Energy. Jednoduše.